Na webových stránkách Národní zdravotní služby NHS rychle zjistíte, kde je vaše nejbližší zdravotní středisko s ordinujícím praktickým lékařem. Jediné, co potřebujete vědět, je vaše poštovní směrovací číslo, postkód. Jakmile najdete středisko v místě vašeho bydliště, musíte se formálně zaregistrovat jako pacient Národní zdravotní služby NHS. Jednoduše se na středisku zastavte, vyžádejte si registrační formuláře a vyplněné je vraťte do recepce. Je možné, že při registraci budete požádáni o předložení dokladu totožnosti, a to zejména tehdy, chcete-li zaregistrovat děti ve vaší péči. To je obvykle potřebné proto, aby bylo možné ověřit, že vaše údaje souhlasí s údaji uloženými v centrální databázi pacientů Národní zdravotní služby NHS a zjistit, že zdravotní dokumentace bude převedena z vašeho původního zdravotního střediska do nového. Jestliže potřebujete pomoc mimo běžnou ordinační dobu vašeho střediska, volejte na číslo 111. Kde vám doporučí zdravotnické služby dostupné mimo pracovní dobu.